Ahoj, já jsem Vojta, vítám vás u 14. dílu z hry Tekkit Minecraft a v dnešním díle si řekneme nějaký zajímavosti a z minulého dílu určitě víte, co budeme dneska dělat. Takže prvně bych chtěl pozdravit tato Pigu. A ne, doopravdy chtěl bych říct, kdo vyhrál minulou soutěž, protože dneska je den, kdy jsem už vybíral výherce. A jelikož ne všichni jste se úplně trefili, protože číslo, který vlastně vy jste museli najít, bylo 31 957 bloků. To je číslo, který jsem vykopal ručně, žádným strojem. Všechno se to započítávalo. Prostě když vlezeme do statistik, tak tadyhle jsou bloky, které jsem vykopal. A všechno, když tady sečteme, tak dává právě těch 31 957 bloků. Jediný člověk snad převýšil toto číslo. To bylo někde 61 tisíc, ale to už bylo zase moc, protože tady byl pán s názvem DunGame.cz, který tipnul právě bloku 24 tisíc, což byla menší odchylka než jiný dotyčný, který typoval, a tím pádem ten vyhrává. Takže DunGame.cz, do popisku videa dám tvoje jméno a dám tam i linky, kde mě můžeš kontaktovat, aby si svý hru mohl vyzvednout. To znamená Instagram, Facebook a nebo Discord. Tam mě můžeš kontaktovat. Je to pouze na tobě, kde mě budeš kontaktovat. Tak, to bude všechno pro tuhle informaci a já vám ukážu, co jsem neudělal, protože jsem od minula nic nedělal, ale spíš tadyhle jsem začal, některé věci jsem udělal. Tadyhle jsem si udělal takovou menší farmu už konečně na ty orečka, protože to už bylo potřeba. Takže tady hledám orečko, to putuje semhle do elektrický pece a tadyhle to se stakuje v té velké čišce. Znamená, že mě to dává i XP, protože tadyhle vlastně, když tady bude iron, tadyhle není, tak já si můžu musí být tady. Tak nevím, proč to zase nefunguje. Nevadí, ale v minulém díle jsem říkal, že se podíváme do dungeonu, to znamená, že jedna věc je taková, že se podíváme do toho strongholdu, teda do strongholdu, ale předtím si enchantujeme krumpač, takže delktač a ještě jeden zajímavé, tak delktač si asi nepotřebuju zatím. Tak, podle mě zase tak dobrý enchanty to nejsou, ale můžou se pak dát jo, teď nevím, jak se to jmenuje. Tady, Anvil. Jo, do Anvily. A minule jsme říkali, že budeme do krásného trogolu. Tím pádem jdem na to. Vidíme, jestli nás to tam portne jako minule. A prostě uvidíme, no. Tak, jsme tam. Ne. Taky tady. Tak, jdeme zpátky a uvidíme, kam nás to portne. Doufám, že tam nebudeme muset chodit pěšky. A jo, jsme tady. Super. Takže já se tady osvítím. Vypadá zajímavě. Diamanty, holy moly. Tak. No, zajímavý. Já bych si tadyhle ty věci vykopal, protože jsou to věci, které já pak budu stejně potřebovat a to takový progres pro nás. Tady zničím tu vodu, tam je vždycky dlabe. Já. Samozřejmě vrátit se můžeme vždycky. Dungeon. To byl teda obří dungeon. Tak.
No, uvidíme, jestli tam bude portál. Já už totiž si nepamatuju, jak přesně tyhle portály fungují. Aha. Já pozor, ať nám tam padne žádný diamond. To by to škoda. Tak, máme skopáno. Vezmeme ještě to zlato. Zlata je nikdy dost. A hop. Jinak mimochodem nevím, jestli mám dostatek enterperel, takže jsem měl možná zabit ty endermeny. Který jsem viděl v nedru. Tak máme i toto, lapis, ten se hodí vždycky, hlavně na tu zajímavou věc, co jsem dělal minule. Tak. Tady už nic si, tam není úroveň diamantu, tady si máme ještě tohle. Zlato. Savana. To je přesně ale tam, kde jsem byl předtím, což je fakt zajímavý, že to je úplně takhle na hromádce. Tak to je nahoru. Tak si řekneme tadyhle nejdřív toto podlaží. Vypadá, že už není. Pravdy tady už nic asi není. Půjdeme nahoru. Doufám, že to tady bude víc než jedna runka. Velmi smutný. Tak. Oh, to je ten rychlík. Tak. Tak a co tady mám? Iridium Shard. Iridium Shard se hrozně hodí. Protože z toho je ten nejlepší brnění. To je prostě... Lepší není. Lepší v téhle hře neexistuje. To je jaký zajímavý. Je divný dungeon. Je trošku si myslím rozbitej. Tak. Tak, zatím nic moc. Nebo zatím nic moc. Ty Iridium Shardy se fakt doopravdy hodí. Taky nic není, co? Není. Osvítím si to tady, když už... Tak. Jo, tohle vypneme. Nebyly. A nic. To má nejdřív rovně. Tak já doufám, že jsem si vzal dostatek torček. Už dva taky, ale vypadá to, že to bude málo. Yeah. Tadyhle máme celu. Zajímavý. Tak, takže tady nic. Jdeme se zpátky. Tak, tadyhle. Jdeme semhle. Je trošku rozbitý. Tady není truhla, není. Tak, můžeme pokračovat dál. Žádná truhla. Tak, dobře, tady je vězení. Takže tady nic. Tak, tady se to prošel, tím pádem tadyhle už nemusíme jít. A já si vezmu nějaký bloky do ruky, abych si to označil. Jo, bloky. Tak, je označeno, tady jsem byl. Taky byl. Jo, takže se vracíme.
Tady asi vám Brnu, Brna se vždycky hodí, to je krásný dřevo. Tam toto. Tadyhle toto. A něco vám to dropo. Jabka samý. To není pověc, kterou bych chtěl. Tak nějaký rozbitý to tady je. Tenhle dungeon je nějaký podle mě pošahanej trošku, když to řeknu už takhle. Jo, to je... Já ne pošáhnej, ale zajímavý spíš. To opravdu je... Vypadá zajímavě. Jdem dohodle. Tak. Dneska to bude zase o takovém dobrodružství spíš, protože v dnešním díle potřebujeme prozkoumat tadyhle dungeon, to je stronghold, pardon, já to si vždycky ne pletu, ale řeknu vždycky blbost. A bylo to, aspoň něco. Ne, dopravdy ty Iridium shardy se velmi hodějí, jo, je to jedna z nejlepších surovin v této hře. Pak jako super. Tam taky to bylo. A teď to máme s krtkou. To je ho všude. Tak, tady jsem. Jsem tudy přišel. Jo, tudy jsem přišel, jasně. Tak jdeme ještě nahoru. Tadyhle nahoru, tady. Tak. Tohle už nic není očividně. Kopem. Ale myslím si, že se budeme blížit pomalu k tomu portálu, jestli tady nějaké. A mně pomalu docházejí torčky, popravdě. Nečekal jsem, že bude taková potřeba torček. Holy moly, tak tohle je velmi unlucky, tenhle portál je bez všech ok, to znamená, že já si tadyhle hodím, jo, teď ne, to bylo, potřebuji zapnout chat, ječkem, ječko, option, tadyhle waypoint, new, a dáme si end. Takhle, a máme tadyhle marku, aspoň že víme, že to tady je. Tak, super, a můžeme pokračovat dál v hledání. Tak. Je voda nějaká. Vím, že tady je málo příšer. Na to, že je to dungeon, tak velké málo jich je tady. Není to taková zábava, jako by to mělo být. Ale tak se baví pořád. Tak, jsou mrtví zase. Tak, tady jsme byli. Tak, já když se tady osvítím, tak pak akorát nebude zase takový problém, když se budu pak vracet, protože na té mapě vidím všechno, co je tak krásně osvícený.
Já vidím vlastně, kde jsem byl. Vidím, že pak můžu jít ještě na druhou stranu. Tady už to taky stejně moc nebude. Tak, můžeme jít zpátky. Úplně zpátky, co znamená úplně sem, hole. A teď jsem vlastně přišel. Jo. To bylo dobrý. Tak, půjdeme níž. Takzvaně níž už se klesnout nedalo, ale je tady truhla. A je to... Tohle neznám. Resurrection neznám. Nějaký ampulky. Je, se myslím. Tak. Nějaký zajímavý ampulky to jsou. Můžeme se pak kouknout, co to dělá, já stejně ty věci budu muset zkouknout, co to dělá. Teda dolů tam jdu. Tadyhle je knihovna. Já si některý kniho nevemu, protože je to dobrý materiál na krásné stavby. Neříkám, že jsem člověk, který krásně staví právě, ale mohl bych to jedno využít. Mrkneme, co to je. A Last Stand, zajímavý. Iridium Shard, to se hodí nejvíc. Tak, a mě už dochází místo na věc. A jdem podle. Z těch knížek vlastně my můžeme udělat právě tyhle z ty knihovničky. Je to pěkná dekorace, podle mě. To bude hnedka. Že mám tu motorovku. Tak. Tohle vyhodíme button. Jo, už mám zase plno. V tom případě vyhodíme toto, já vás myslím. Tak. Jednu věc budeme muset vyhodit. Na tady mosy. Není potřeba takovýhle item nosit u sebe. A tadyhle už, jo, tadyhle ještě truhla. A... Zajímavý, zajímavý, tak to já si teda vezmu ty Iridium Shardy, vezmu si ten pap. A jdeme čtit. Ty knížky jsou fakt zajímavý. To je Steel Chest, Armor, Železnej Krumpa. Tyjo. To nepotřebujem a... To bylo taky ne. Já nebo ten meč bych si vzal, protože jestli to jde, jestli to jde přepálit nebo zničit a znovu obdovit, tak by to bylo super. Takzvaně můžete recyklovat některé věci. Tak, tady to bylo všechno. Ne, počkat, tam byla myslím dolů jedna cesta. Dobře, pamatuju, tam byl úplně vzadu. Jo, jo. Tohle cesta pro expy. A já už jsem takzvaně v prd, protože už nemám torčky. Myslel jsem, že budou dva staky stačit, ale očividně nestačí. Tak, takže tady už jsem byl. Můžeme jít zase semhle. Tadyhle cesta zase dolů, takže můžeme jít tudy. A tohle vypadá na další knihu. A myslím si, že tohle je předposlední místnost. Zavíjí nepotřebu.
Tady jsou všem zase knížky, nic moc žádnej dobrý, tadyhle zrovna nebyl. To je dobře. Bych musel fakt vymýšlet, z čeho se zbavím, co si nechám. Tak jo. Tohle vypadá, že jsme proběhli všechno. Když jsem na něco zapomněl, můžete mi to dát do komentáře vědět. Já budu jenom rád. Tak. Takže zas tak hrozný to tady nebylo. A já se kouknu, kolik máme očí doma, protože já sám nevím. A protože jich budeme potřebovat 12, myslím. Tam. Tak jo, tady jsem kupal minule, ale můžeme udělat zajímavě tímhle způsobem. Tak, tam nahoře. A tam mám New Home, pádem to je vlastně tadyhle netka vedle mý vesničky. Tak, já si kouknu, kolik máme. Máme ještě čas, takže... Takže já bych se kouknul s vámi ještě na to, jak vyrobit iridiový věci, až dojdu domů. Ale to si dáme a pravděpodobně timelapse, nebo to střihnu. Uvidím podle toho, jak mi to bude vycházet. Takže zatím. Takže jo, já jsem zpátky a naházím věci do truhly, mrkneme se na ten recept, na ty recepty na iridiové věci. Protože mě by to opravdu zajímalo už jenom z toho důvodu, že jich máme 32. To je iridium ore. Iridium ore bude větší a velmi, ale velmi drahý. To je fakt velmi rare věc. Už mě dochází truhla. Ještě jsem si vzal z toho podsvětí. Naházíme. Já to tam naházím na první věc. To nepotřebujeme, ale koukneme se na tohle. Což je to hard. Like feather protecting from... Znamená, že já to můžu hodit semhle, nebo? Tohle vypadá něco jako ten totem. Ale... To možný, no. Nebudu... Je, jasně, tohle chápu. Chcem si to používat. Je oltář, torčku, je jasný, nějaký stavky a zajímavé věci. Mám to. Coin of Fortune draft. Holy moly, já můžu mít ty perly.
Znamená, že já můžu udělat klasicky. A prakticky nemám Wrath of Age, ne, Wrath of Ages, pardon, to je trošku jiná hra. jsem se úplně zbud. Ale nemám rody, Blaze rody, abych mohl jít do Nedru. Ale když se kouknem, tak tadyhle další, takže už mám vlastně enderperly na to, abych se dostal do Nedru. Zní velmi lákavě, nemyslíte? Já si myslím, že to je právě velmi lákavý. A mohli bychom to zkusit, ale pravděpodobně až v 15. díle, možná, no, což je příští, a nebo až 20. uvidíme, jak na to bude vycházet, protože chtěl bych to mít zaokrouhlený. Ale teď se koukneme na tu zajímavou věc, což je Iridium, to znamená, mohli bychom si udělat pak grill iridiovej, což by nebylo špatný. Ale tady máme nugety, že z nuget jde udělat ingot. A z orečka jde udělat format reinforced plate, který já bych pak potřeboval. Tak když se kouknete, tak třeba na ty quantum suit boots helmu, znamená, že já potřebuji orečka se jasně 9. To vyházím. Pardon. Naházím semhle a tím pádem. Mám pořád málo. Takže mám 4 a 5 čardů, což znamená, že já potřebuju jetpack attachment. Pádem, z tohohle potřebuji udělat toto, z tohohle potřebuji udělat toto a pak můžeme dělat krásný tadyhle suity, nový poty, helmu, všechno možný. Jo, ten jetpack jde dát na cokoliv. To je hustý. Jo, tím pádem dneska si to neukážeme, některé věci, ale zase na druhou stranu prošli jsme si Stronghold, zjistili jsme, že tam je konečně nějaký portál, takže víme, že 100% se tam můžeme v budoucnu vrátit. A ono to jde až ke konci, nebo jak to je? Ne. To je zajímavý, to je velmi zajímavý, protože na tohle bych ještě chtěl přijít, jak tohle funguje ty XP, protože často mně přijde, že nic nedostanu. Já už nevím moc věcí, které bych tam dal, ale můžeme tam dát. Takhle. Tak, tohle můžeme rozdělit na dvě. Ale naházíme to tam takhle po polovině. To je všechno, ať to je velmi efektivní. Tak. Tohle máme ještě plato, který jsem našel. A do příštího dílu bych si tadyhle chtěl zase urovnat všechny ty truhly, protože zase jsem v tom udělal bordel. A v příštím díle bych se možná vrhnul na jiný zdroj energie. Buď by to byl vodní, a nebo reaktor. Možná uvidíme, jak to bude vycházet všechno. V případě můžeme udělat krásný bone killer na skeletony nebo XP farmu. Protože XP mám pořád málo a nemám všechno enchantovaný tak, jak bych chtěl. Znamená, tadyhle nemám ani ten fortune, který jsem předtím chtěl.
A jak můžete vidět, energie máme dost, což znamená, že teď nepotřebujeme skoro nic. A co se týče energie, pokud nezapneme dole zase ten důl, který vykopal strašně moc bloků. Ale samozřejmě ty se nezapočítávaly do soutěže, jo? Na tohle musíte brát ohled. A já vás poprosím, můžete mi do komentářů napsat, co jste dostali v Lekvádocu, sice už to je nějakých asi skoro 14 dní, ale i tak mi to můžete napsat do komentáře a klasicky jdeme ven si udělat záběr na venek a my se uvidíme příště u dalšího dílu a to bude všechno pro dnešní díl. Takže doufám, že se vám dnešní epizoda líbila. Pokud ano, zanechte like, pokud ne, zanechte dislike, ale napište mi nejlíp do komentáře, co se vám nelíbilo. Do komentáře mi můžete napsat, co se vám líbilo, nelíbilo, prostě feedback, nějakou zpětnou vazbu, ať vím, co dělám blbě, co dělám špatně. Takže v dnešním díle se s váma loučím a uvidíme se teda příště. Takže jo, dávaj.